Jako ten Lukáš dřív byl v pohodě, ale teď se z něj stal takovej ten fujky, víš co myslím. Ty lidi takový fuj. A ty blá! Co poslouchaj ty, ne, já myslím, co poslouchaj ty milion plus a tady sračky. Ježíš, milion minus dlu. No, proto ho nemám teďkon poslední dobou rád, to se to chová celkem díl. Vždycky dá do příběhu takovou sračku, kterou prostě, se nedá poslouchat. Proč, když máme ty arty, tak prostě všichni jezdí ho YOLO poslední dobou. Já nemůžu. Protože ty arty nechtějí zabít. No chtějí je zabít, kdo by nechtěl zabít arty na to. Ty enemáci mají dva, já te 55. Já, oni už jsou na kepu. To v objeli, že jo, debile. Měl jim už sem. Kurva. To je stihnu. Hehe. Nechci to dekepovat, ty dva. Jo, mířím. Ne, vůbec to nechceme dekepovat. Mířím. To zabač rychle za ten šutr nebo nekam. To lidi jsou za tím šutrem. Tamhle je. Uveku střel. Střelím, střelím, trfím ho. Aha, tam je ještě MK. It's not the mage. Oh, pěkně. Někdy se ty arty vyhodí. Holičko na mostě! Ne, to není most. Co to je? To je kam? Most. Přejeď, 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 ještě. To je failový most. Fialový most, haha. Failový, ty fialový. Failový, ok, no. Ne, fuj. Jdeš? Hej, Santo, Zavačku, já to věka to zakepuje. Já mu hovně cinkl hitem do pásu. A já jsem ujko cinkl. Kačere, tak jeď to, dekepovat. To jsou totálně blutí. Děkuju, ta sama. Hele, další. Udělám asi vekačku. Au. A tu já nevidím. Vylákejte mi pí. Cinkám, fuj. Ne. Ono to střelí goldy. Čovne, jeď. Jeď. Nemůžu, nabijím. Je to prorad. Jo, dobré, já to ramnul vlastně. Ne, Nanook to splašnul a dal tomu... To je kreten. To je kreten. No, no, to je 9 Benny. A on nemá ban! On nemá ban! Kámo, on už je třetí rumotrej. On už je třetí rumotrej prostě, kámo, a nic. Co to je? Co to je? Kámo, to je, co to je, kámo? Ale myslím si, že když si beru to sůčko, tak to jako asi zachraňuju. Jdem další, hele. Hej, ty jsi takový debil. Já si, ty chceš riskovat ban, že? Já si myslím, no, ještě, že... Ano, ještě, když... že on má ten účet Henrich, si že jo? Já si myslím, že on když má tu artinu, tak na ty artiny se nebere tak ten zřetel kvůli tomu banu. Aha. A co ty ví? On to vyzkoušet. Možná tolik ne, protože na náhodkách dáváš omylem to ochromení spojencům. Ale když na náhodkách to už nemůžeš střílet do nikoho. Teda spíš nedáváš už damage. Teď já to jsem jo, zabil na náhodce 5 lightů a dostal jsem ban na sice na měsíc, ale pak mě ho stáhli, protože jsem měl tehda video, že jsem za to nemohl, že ti lighti najížděli k těm heavinám. Zapínej, na co se čeká? Jasně, já jenom poslouchám. On honí. Ne. I když přišel šerman. Páne, mně přijde, že spíš šerman už ho nemá. Že mu z toho není úpad. Hele, tuto mapu dobře znám. Pojenci rádi podpoří zdvořilé hráče. Ale bručone, já jsem tomu VKčku dal za 9 demi. Obsaďte nepřátelskou základu, nebo zjištěte všechna nepřátelská vozidla. Zjištěte všechna spojenecká vozidla za ty. Tej druhé částky jsem sám to nepochopil.
Já chci střílet do spojenců, já se bojím, že dostanu ban a bude mě balet pípí. Vem si Artino a nedostane ban. Já bych to chtěl zkusit, ale já se bojím, že VG bude taková sviňárna, že prostě mě dá ban už. Já jsem si tak změnil heslo, protože já se bojím, že by se Matěj dostal na tenhle účet a ty mám úplně stejný heslo jak tam. Tam nejdu, tam je moc emek, flip. To je na pohodění. Máš ještě 12 chytůnka. To Poláci nebo co? Jdeme schodit. To dáme. Fajn, je strašný teplo z vás, už nemůžu. Cože? Ty už nebojíš, jak se směju. Jsi spocený. Tady spočím. Ty debile. To je do prdele, čudáci. Jak je tady šikarujou. Fuj, stoková, to je 34, to jsem neviděl tady ten tank. Tyve, oni tam měl takovou stírku. Ty máš prostou 34. Kámo, hajdi, ty prdele. Hendrik, ty, nápule, já nehraju. Teď už to musel dostat ten ban. Ty on se hýbe. Hej, kámo. Ty jsi takový šťastlivec, ty vole. Zap to, prosím. Prosím, zap to. Zap to. Kámo. Soustředte se na tu hru. Ale já jsem normálně hral, ale ten debil na mě skvíle, vole debil. Já jsem dal 10 damage do té 34, ty vole. Já jsem mrtvej. Anuku? A já zatrpuju. Hennessy, ty jsi taková tupá piča už! Pička. Já si rozpustíme nějak se nám nedaří s tady tím. Protože nejlepší zahaj nezabijí spojence, proto se rovně nedaří. Vole, založ výcvik, já mu rozebnu tvojho držku, vole. Výcvik, já mu rozebnu tvojho držku. Offenbug me mine. Jak se máte, hoši, jdem dál.